Nové kombi Subaru Levorg. Pro vás na třetí. Vážení televizní diváci, přejeme vám dobrý večer při sledování televizních novin ze studia na Kavčích horách. V dnešní televizní relaci si probereme události, které se staly v roce 1976. V Průmyslovém paláci se konal 15. sjezd KSČ, na kterém byly stanoveny nové cíle hospodářského a sociálního rozvoje na léta 6. pětiletky. Českoslovenští hokejisté získali zlatou medaili na mistrovství světa v hokeji v polských Katovicích. V létě byly dokončeny a také předány nájemníkům první byty na největším pražském sídlišti Jižní město. Fotbalové mužstvo Československa získalo poprvé a také naposledy titul mistra Evropy ve fotbale v bulharském Bělehradě. V kinech měla premiéru populární komedie Oldřicha Lipského Marečku, podejte mi pero. 28. července došlo k největší havárii ČSA na území Československé socialistické republiky. V Guatemale došlo k silnému zemětřesení, při kterém zemřelo skoro 23 tisíc lidí a přes 77 tisíc bylo zraněno. Katastrofální zemětřesení postihlo také Čínu, kde zemřelo přes 800 tisíc lidí. A na závěr těchto tragických událostí jen dodáme, že firma Peugeot převzala společnost Citroën. Ale nepostihly nás pouze tragédie. V roce 1976 vznikla skupina U2. Vědci poprvé izolovali virus Ebola a zároveň se narodil také jihomoravský hejtman Michal Hašek. Nebylo to jediné narození. Daleko důležitějším narozením bylo narození naší pornoherečky Sylvie Saint a likvidátora rychlých vozů Leoše Marše. Zároveň se narodili také automobiloví závodníci Tomáš Enge, Roman Kresta a pilot Formule 1 imperialista Mark Weber. Pro nás však bylo nejdůležitější zahájení výroby moderního vozu Škoda 120L. Byl to vůz klasické koncepce, který po dlouhé době opět inspiroval jednu nejmenovanou automobilku. Porsche. V dnešní době je Škoda řady 742, která letos slaví 40 let, často vysmívaným vozem. Snad každý v ní jel, kde kdo ji vlastnil, a někteří o ní říkají, že je to vlastně takový odpad českého automobilového průmyslu. Ale to my si nemyslíme, protože tohle auto znamenalo pro české řidiče vpravdě revoluci, a to tím, co všechno dokázalo zavést do sériové výroby. Všechno to začalo 105, takzvanou užovkou, pokračovalo přes 120, 125 až po vrcholný model 135 GLI. A popravdě my sami jsme byli překvapeni, kolik vlastně variant 120 existuje. Řada 742 v celém svém životním cyklu přinesla jednu zcela zásadní modernizaci. Stalo se tak v roce 1983. Od té doby říkáme naší Škodovce M-ko. Pozor, nepleťte si to s M-kem z Mnichova. Kromě rozšíření náprav jsme se dočkali nových motorů, které spalují bezolovnatý benzín. Kromě toho nové motory dostaly osmikanálové hliníkové hlavy, které jsme do té doby znali pouze z motorsportu. Celá posádka vozu také měla k dispozici 4 hlavové opěrky a samonavíjecí bezpečnostní pásy. Na závěr výroby jsme se dočkali katalyzátorů a vstřikování. No a jak sami dobře víte, v 80. a v 90. letech byly 120 opravdu na každém rohu. Aby také ne, celkově se jich totiž vyrobilo přes 2 miliony kusů. Tohle je úplný začátek řady 742. Jeden z prvních vyrobených kousků model Škoda 120L vypadá přesně tak, jak jste mohli vidět ten kousek na strojírenském veletrhu v Brně. Už na první pohled musíte vidět, o jak velkou revoluci jde oproti předchůdci Škodě 100. Ty linie jsou krásně elegantní, když se podíváme do interiéru, tak vidíme
krásnou prosvětlenost interiéru, vzdušnost, komfortnost. A podívejte se na ty detaily. Tady zrovna na tomto modeli můžete vidět dřevěnou hlavici řadící páky s teploměrem. Škoda 120 byla prostě obrovský posun vpřed. Tohle je rok 1976, jenže my tady máme daleko zajímavější kousek. Když se podíváme, na první pohled to vypadá jako Garde, sportovní kupé, ale Garde to není. Tohle je kousek, který je ještě starší než první Škoda 120. Je to Škoda 120 GLC, vlastně prototyp Garde. No a když se podíváme, tak tady jsou vidět čtyřoká světla, plechové nárazníky se Škody 110R, ale hlavně ručně vyklepávaná karoserie. Vidíme tady jiné lišty oken. Když otevřeme a podíváme se do interiéru, tak i tohle nám připomíná něco jiného. Sedačky podobné jako ve sportivním vozu Porsche, trošku jinak řešená přístrojová deska, například chlazení, nemá to ventilace, nemá to klasické vyboulení, jak je zvykem u 120 a modelů Garde. Ale co mě nejvíc překvapilo, tak jsou zadní partie, protože dlouho jsem tápal, kde jsem viděl ty světlomety, a ty zkušenější a znalejší budou vědět, že jsou z Tatry 613, jenom mají trošičku jiné uspořádání. No a zajímavostí je, že tady se i řešila hmotnost, protože některé komponenty jsou z laminátu. Každopádně Škoda 120 GLC, prototyp Garde, technicky vychází ze stejného základu jako Škoda 120L. Jak už jsme vám říkali, v roce 1983 se z Užovky stalo M-ko a hned o rok později se z Garde stal Rapid. Jako je tady tenhle krásný kousek Rapid 130, který má dokonce dobový tuning z počátku 90. let. Bodyky tohohle auta se nechal inspirovat britskými verzemi Sport. Jak můžete vidět, má luxusní přídavná dálková světla, kulaté mlhovky, exportní kola Apollo a byl to v podstatě jediný československý sporták, který byl populární i v západní Evropě. Tuneři v 90. letech Rapid milovali, proto jste takovéhle křídlo mohli najít na mnoha kusech. Tento konkrétní má navíc ještě dobový rakouský výfuk Sebring, který byl dělaný speciálně pro tohle auto. Máme tady taky jednu raritu, a to Škodu 135 GLI. Je to vlastně exportní model, takový vrchol řady a vyrobilo se jich údajně pouze 400 kusů. Tohle auto je nejzajímavější svým motorem, ten již pochází z Favorita a má vstřikování či katalyzátor. Navíc technicky auto dostalo vlečená ramena, 5-stupňovou převodovku a uvnitř má luxusnější interiér se 4 hlavovými opěrkami a jinou palubní deskou. Zahraniční díleři to měli na svých trzích se Škodovkou dost těžké. Ono uspět s jedním modelem není nic jednoduchého. Tohle je Garde, i když tam vidíte nápis Rapid. Je to z toho důvodu, že v zahraničí se vlastně všechny tyto modely prodávaly pod obchodním označením Rapid. Přece jenom v něčem je specifický, je to cabrio, nemá střechu. Jak to vlastně tehdy dělali? Vzali tu nejvyšší specifikaci, ten nejdražší model, nejvyšší výbavu, uřízli střechu a přidali tento košík, takový speciální rám, něco ve stylu Volkswagenu Golf první generace, tedy Volkswagenu Golf Cabrio. K tomu také přidali výstuhu do dolního prahu a takovou celkem jednoduchou plátěnou střechu. Upravovalo se samozřejmě i po modernizaci, tedy toto je M-ko. Je v úplně původním stavu, tedy samozřejmě kromě tohoto výfuku, ten tam nepatří. Vyrobilo se celkem 300 kusů těchto speciálů na britských ostrovech. Věnovala se tomu firma LDD. No a proč to dělali? Samozřejmě, aby rozšířili nabídku, platformu, protože Britové, oni jsou takový klasičtí, oni mají rádi ten vítr ve vlasech a rádi se vozí v kabrioletech. Ale neupravovalo se jenom na britských ostrovech. Tenhle kousek je od rakouské firmy Stiff und Graf, kteří využívali německou přestavbovou sadu od firmy Miese.
Udělali to trochu jinak než Britové, protože už tady chybí takový ten typický rám. Dali si daleko větší práci s vystužením. Vyměnili vlastně kompletně celý dolní práh. Jasně, to auto se i tak dost vlnilo, ale který tehdejší kabriolet to nedělal? Nesmí chybět střecha, v tomto případě také velmi podobná jako na Golfu Cabrio první generace. Ale je tady jeden zajímavý detail. Bezrámová okna. Vypadají fantasticky a tu výrobu vyřešili hodně šalamounsky, protože vlastně to původní okno jenom otočili, což poznáte podle tohoto loga, a vznikla tady tato efektní hrana. Celkově se v Německu a Rakousku vyrobilo ale jenom pár desítek kousků. Zajímavá je i cena, protože sériové auto stálo nějakých 80 tisíc šilinků, tato přestavba vyšla na 180 tisíc, to znamená, že cena vzrostla více než dvojnásobně, ale přesto to bylo nejlevnější cabrio na západním trhu. Proč to dělali? Větší šance uspět na tom trhu, protože to rozhodně potřebovali tamní díleři. A pozor, pokud byste si chtěli koupit dnes takovýto speciální kousek, tak za poslední 3 roky ta cena roste přímo extrémně. Třeba toto auto bylo letos koupené za 300 tisíc korun a je teprve v předrenovačním stavu, takže ta cena půjde rozhodně ještě o dost výš. A Garde, to se prodává jediné na celém světě, a to za více než 600 tisíc. Díky těmto soukromým firmám a úpravcům tak Škodovka na západních trzích alespoň trošku zvyšovala prestiž. Kabriolety se vyráběly i u nás, a to se moc neví. Prodejce Škodovky ze západu německého Regensburgu totiž také chtěl rozšířit své portfolio a nabízet kabriolet. Dlouho ovšem nemohl najít vhodného úpravce, až se po čase domluvil s českou firmou Metalex. Ta vyrobila 12 těchto kabrioletů. Ty ovšem paradoxně nebyly nikdy schválené pro provoz na pozemních komunikacích v tehdejším Československu. Museli jít výhradně na export. Když se na to podíváte, tak auto má jiný nárazník, větší zadní spoiler, ale jinak na první pohled poznáte, že je to pořád 120. Proč o tom mluvím? Protože když jsme si projížděli ty jednotlivé úpravy a verze, které kdy vznikly, tak nás na první pohled zaujalo jedno auto. A řeknu jenom jedno slovo. Gunč. Gunč byl také dealer Škodovky ze západního Německa a upravoval jako jediný nejenom jejich zevnějšek, ale také jízdní vlastnosti. Není autorem jenom tohoto kabrioletu, ale přestavil vlastně i kupé a také sedan, a to vždy velmi efektním způsobem. Dá se říct, že jeho podpisem je čtveřice předních světlometů. Ty pocházejí z Audi 200T. Nezapomněl nikdy ani na efektní metalický lak, a to nejlépe ve spojitosti s airbrushem. To vždycky velmi dobře fungovalo. Když se podíváte na tohle auto, tak pochopíte, že je to zkrátka úplně jiná liga. Jsou tu samozřejmě jiné nárazníky, mohutné spoilery, které krásně přecházejí do karosérie. 15-palcová litá kola na tomhle autě vypadají naprosto efektně. Zvýšený výkon na 74 kW. A jestli mě něco hodně baví, tak je to ten bílý kožený interiér. Navíc bíle podbarvené budíky, jiný volant. Můžu vám říct, že pokud bych měl nějaký z těch exemplářů zvolit jako královnu 120, pak je to tohle auto. Asi nejraritnější Škodou 130 je tahle hnědka. Na první pohled vypadá úplně stejně jako všechny ostatní M-kové 130-ky, ale to tajemství se schovává pod kapotou. Je tady totiž strašně zajímavý motor.
Liší se především osmikanálovou hliníkovou prototypovou hlavou. Vlastně ten motor je motor závodní Škody 130 LR v civilní verzi. Ale podstatnější věci máme na podvozku. Zásadní technickou finesou tohohle auta je zadek. Každý, kdo zná detailně Škodu 120 a viděl ji někdy na Heveru, tak ví, že ty kola dělají takový Ačko, teda vlastně Včko. Tady za to můžou tyhle speciální ramena, které pocházejí ze soutěžní Škody 130 LR. Jsou takzvaně trošku po vzoru například BMW. Zásadním způsobem ovlivňují jízdní vlastnosti, které jsou u tohohle auta naprosto fenomenální. Další důležitou věcí je, že tady chybí příčka, na které byla přidělaná převodovka. Tady inženýři se museli poprat s novým umístěním toho držáku, který pak vyřešili tak, že vystužili karosérii a k němu přidělali právě držák převodovky. Vedlejším efektem je to, že celý to auto je podstatně tiší, protože se nepřenášejí do karosérie vibrace. Určitě se ptáte, proč vznikla tahle hnědá Škoda 130. Je to jednoduchý. Automobilka Škoda potřebovala vyrobit 200 kusovou homologační sérii soutěžního vozu Škoda 130 LR. Většina z nich nakonec skončila na ministerstvu vnitra. Prej jako stíhací vozy. Bohužel do dnešní doby se dochovalo jenom několik málo kusů. Samozřejmě v každé době bylo potřeba speciálních pracovních vozů. A to se týkalo také řady 742. I tady můžeme najít pár zajímavých strojů. Absence kombi a koncepce všeho vzadu samozřejmě praktičnosti příliš nenahrává, ale dá se to vyřešit i takto, tedy verzí SP. To byl speciální vůz státního podniku OPBH. A jak můžete vidět tady, pracovní a soukromý prostor byl vyřešen přepážkou, podlaha dostala speciální překličkové desky na to, aby si tady ty dělníci mohli dát nářadí, různé díly a věci pro opravu. Zároveň tady byl úložný prostor speciální pro využití a převážení větších předmětů. Zdá se vám to nepraktické? Tak se pojďme podívat na to, co si vymysleli inženýři na Slovensku. Dalším zajímavým pracovním vozem je Škoda Furgonet. Většina z vás to auto asi nezná, protože to byl prototyp. Popřední dveře nemá cenu to auto představovat, protože je to klasická 120. Důležitá je tady tahle bouda. Slováci ukázali, že umí udělat krásný, praktický a slušný dodávkový vůz. Přidali 350 mm na rozvoru, dvoje boční dveře, čímž pádem zvětšili výrazným způsobem zavazadlový prostor a udělali z toho velmi praktický vůz. Inženýři si ovšem nelámali hlavu s tím, kam umístit motor, a tak ho nechali tam, kde byl. Což samozřejmě stížilo nakládání materiálu, zboží, no zkrátka všeho. Motor dobře nechladil a dílenské zpracování bych ohodnotil jako pozoruhodné. Není se pak čemu divit, že se vyrobily jenom 4 kusy prototypu. Ono se vůbec na Slovensku s těmi 120kami docela dost experimentovalo. V roce 1982 se v bratislavských automobilových závodech začala vyrábět Škoda Garde. Již v té době ale tamní konstruktéři uvažovali nad tím, jak tohle auto vlastně vylepšit, jak ho zmodernizovat. A přišli s tímhle, se Škodou Locusta. Na první pohled je to jenom Garde s jinou přídí a trošku luxusnějším interiérem. Ve skutečnosti se ale změnilo mnohem více. Ačkoliv má Locusta tvar karoserie jako každé běžné Garde, vepředu se změnilo naprosto všechno. Je tady motor z Fiatu 1100, která měla být ale později nahrazena 1300 z Favoritu. Celé auto je samozřejmě rozšířené, jsou tady tyhle jiné domečky, přídí musela být vystužena, protože jsou tady celé nápravy z Fiatu 128. Aby se rozšířené přídi vyrovnala také záď, byly zde přidány tyto masivní lemy blatníků. Mnohem zajímavější na tomhle autě je však řešení třetích zadních dveří. Ano, ono má opravdu třetí dveře a pod nimi je tenhle masivní kufr, což znamená, že vlastně tady máme sportovní kupátko, které by se líbilo i českým chalupářům. Jen se podívejte dovnitř. Krásné světlé semišové čalounění a tyto úžasné anatomické sedačky, které vypadaly jako ze západních vozů. Na svou dobu byla Locusta uvnitř opravdu skvělá.
Chtěli jsme vám zde v Bratislavském muzeu dopravy ještě ukázat Škodu Oficial, což byla vlastně 120, která měla sloužit úředníkům, takovému dnešnímu nižšímu managementu. Normálně byste takovéhle auto vzali, rozřízli a prodloužili. Jenže tady na Slovensku k tomu přistupovali jinak. Oni to auto vzali, rozřízli a o 10 cm rozšířili. Tohle auto je nyní schované za tady touhle bílou stěnou, takže se k němu bohužel nedostaneme. Snad někdy příště. Tohle na první pohled vypadá jako klasická 120. Ty pozornější z vás vidí to vykrojení výka motoru a říkají si, co to je za speciální model. Ano, i Škodovka jako ostatní automobilky v celé své historii vyráběla prototypy a experimentovala. No a jak můžete vidět, tady je zavazadlový prostor. Škodovka použila 120 jako nosič pro experiment s jiným umístěním pohonné jednotky. Mně se tady ještě líbí jedna věc, to, jak chytře vyřešili zádržný systém toho výka zavazadlového prostoru. Když se podíváme na to auto, tak tady můžeme vidět povědomá kola, která pocházejí z licenčního Renaultu 12. A těch součástek bylo více. Ten pohonný systém, respektive nápravy, poloosy a převodovka, dodala automobilka Renault. Motor je tradiční škodovácký a jak můžete vidět, je tady díra v kapotě. Motor je umístěn před přední nápravou. No a tohle byla jedna varianta, kterou si chtěla Škodovka oskoušet. Dalším prototypovým projektem byla verze Classic. Tady si chtěla Škodovka vyzkoušet kombinaci pohonu zadních kol a motoru umístěného vepředu za přední nápravou. Pak byla ještě další varianta Transaxle, kde převodovka byla oddělena od motoru a byla přesunuta také dozadu. Úpravy prototypové verze Classic se výrazným způsobem projevily také v interiéru a na jízdních vlastnostech. Díky tomu, že kardanka vedla dozadu, musel být rozšířen ten středový tunel, který zároveň omezil praktičnost celého vozu. Nicméně jízdní vlastnosti musely být absolutně špičkové, protože tenhle prototyp má zadní nápravu se závodní Škodovky 130 RS. No a dokážete si představit s tím lehkým zadkem motorem vpředu, to muselo být zábavné a skvěle jezdící auto. Nové kombi Subaru Levorg. Pro vás na třetí.